Tak vás vítám u GTAčka trojky, konzolový challenger, který můžete vidět. Splnil jsem sanitkový mise mimo kameru. Takže budeme pokračovat, kde jsme skončili. A z balíčku bych tady měl mít ty zbraně, ale já jsem je teďka sebral předtím, než jsem to uložil a začal znovu natáčet. Takže je tady budu příště. A to vůbec nevadí, protože do úziny už mám 600 nábojů, takže myslím si, že to bude pohodě už tak a čím začne? No jedin, co můžu dělat, jsou buď telefonní mise, nebo tamhle Ječko, neboli Joey. Tak já to vidím na toho Joeyho. A pak možná udělám i zase ty telefonní mise. Jako já je zbytečně jako dělat nechci, ale tak zase si říkám, proč ne, že jo? Balíčky jsem tady asi vyzobal všechny, nějak si nepamatuju, že by tady ještě někde nějaký mohl být. A mám jich 30 a mělo bych tady být asi 32 v té části, takže nějaký jsem asi vynechal. A hele, šofér, to už se dostaneme pomalu k tomu, k té mafii. I listen, this guy ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani. Hey, I'm Tony Cipriani. Take him to Mama's restaurant at St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay? Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car, Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay? Aha, já myslím, že už půjdeme limuzínou, ne? Tak, Chorio mi tam poradil v diskuzi, že by tady aimování taky mělo fungovat, tak já to příště zkusím. Až zase bude nějaká přestřelka, protože jako já jsem to prvé zkoušel, že u toho pimpa prostě to nešlo, ale taky mi to přijde divný, že by jako aimovat nešlo, nebo měnit ten cíl, ale já jsem zkoušel teďka San Andreas Vice City a tam to opravdu šlo. Na zaměření se drží taková ta páčka nahoře, vpravo. A těma dvěma, co se připínají zbraně, by se měly připínat targety, no. Ale nefungovalo to, ale uvidíme. Dám tomu šanci. Tak, a jedem, hele. Teď se to hraje v tom rádiu za kraviny. Trošku jsem to rádio slumil, ono to řvalo jak kráva. Když jsem koukal na ten záznam, tak přesto ani slyšet zvuk motoru, nic. Zdáš tam hraje nějaký jaký to Rise FM, kde je to samý techno. Tak tohle je jako všechno. The Triads think they can mess with me. The Triads. With me. Drop by later and we'll give them something to launder. Their own blood-stained clothes. No tak když jsme tady, já to uložím a jdeme na další misi, že jo? Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy. Teach them some respect. No son of mine gets it by some Triads. Your father, God rest his soul, took no crap from those Triads back in Sicily. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. 8-Ball can supply you with what you're gonna need. Jo, to je taky to, že musím koupit tu bombu asi za 100 000, ne? Naštěstí, když tu neudrácíte v amunišnu, tak je to v pohodě a prachy se tady docela slušně hromadí, protože na konci vás ta hra docela slušně vyškolí. Když zjistíte, že máte 500 000, že jo, na ten na tu výměnu, ne?
Tak, teď jsem zvědavý, ale... Tohle. Jo, tady vlastně můžu mužit z toho auta, ne? To je vlastně... Jedu takhle, zaměřím... Jo, očkej. Jiný čudlík. Jednu dávku v prdeli. Ty krávo, tomu autu teda vydrží, ale ty musí vychangeovat. To vypadá. Stejte se tam motat ostatní. A nějaký nový auto to bude chtít. Na taxi. A protože tu není mapa, tak jenom odhadovat, kde asi bude ten třetí. Já co asi nebudu dělat, jsou ty policejní mise, jo, to. Za který je 150 štítů pak. Jako tady je to nevymyšlen, fakt. To hledání moc dobře, protože já musím pustit plyn. Abych mohl střílet, protože to je Ačko. Možná proto ten Xbox to má nahoře, ale já zase ne, jak tam se mění ty... to míření do stran. Já vím, že jsem ta Xboxová verze ovládala hůř, to by nějak přežil, protože na to jsem zvyklý už z těch Vice City, Liberty City Stories, tamhle to jeho zase ne, asi. O, to tady celkem rychle odsejpá všechno. No, to bude skoro takový speedrun, když se to vezme. Bleed or trying to, he'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table. The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass, but don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani. Žáhně auto. Jsem teďka nějak nedával bacha, takže nevím, co to za tu misi je. Ježiš, to je tohle, no ty králo. Tady bych si mohl procvičit ten aiming, co? Ale no, ono to asi funguje, ono to jenom vypadá blbě, ne? Protože já s tou postavou... Já se když můžu jenom tak blbě otáčet, hele, tamhle je ten. Čekaj, je tenhle, jo, já nemůžu takhle ručně dát aim, ty vole, to je. Já myslím, že to je nějaký těžší, ty jo. Tak to si možná pletu s jinou misí. Víš, že tam je něco, když tam musíte sebrat balíček někde. Vyklíčí až, no nebo to bylo tohle. Jako zkušený hráč GTAčka, už jsem to dal na první dobrou. No
On ten začátek je v pohodě a jediný z čeho tak jsou ty analogový, nebo mise, kde se míří analogově, jo, protože na citlivost těch páček to je strašný. A kde se tácu k dobru? Hledáme si rovnou další misi, ale nejdřív si půjdu pro štíty. Tohle je taková povinnost, prostě vždycky si v GTAčku zmapovat, kde aspoň štíte nějaký bouchačky. Nemusíte jak ocasové lézt do těch ammunitionů. Tak, si dám na další misi pro Tonyho. Počkej, tak. Dáme si nejdřív jiný auto. Teď už se seznámil s tím Salvatorem. Don Salvatore has called a meeting. I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage. Then get Luigi from his club. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going. Jo, Joey jde vlastně proti těm rybám a my jdeme proti... Počkat, nebo já už ani nevím, ty. Jo, tohle tam se s tou jiným zinou konečně. Tam vím, že bude zablokovaný ten vchod, takže já to tam vždycky beru zadem. No jasně, skvělá muzika k tomu. How you doing? Takže dobrá, si targety nějak měnit dole. Chová se to divně. No je nahoru, že to není prostě ten free look, takže jako vy nemůžete tu postavu natočit přesně k těm cílům. Ty vole, to jsou... No a to jdu opravit, protože já tuhle limuzinu potřebuju, ale... Tady mi ten PCčka fakt neskutečně serou tím, jak schválně do toho hráče najíždí, jo, a to... To jako dobré není. Já tady ho vyzvednu, pak jdu tam, že jo. Ještě jeden pro Tonyho, ne? Ještě Tony. Hlavně to nepřevrátím, protože ta limuzína tyho se kejlo jak parník, tyho. Kudy? No. To je zkrátka tohle teda. Jasně. To je muzika tohle. No fancy crap.
Jak ta hra prostě čeká? Jo, tak ono to tady ostřejší, jo. Tak to je taktičtější tady prorazit, jo. U barikádu. Myslím. Ty vole, jeď, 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 jeď. Nebo oni tam začnou hned hořet, nevím, jestli tam mezi sebou rozmrdá, jo. A je porek. A je porek. Pa, poligraci. Dobrý. Tady se dostáváme do další části hry v podstatě. Come on, let's introduce you to the Don. Hey, Luigi! Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too you long. You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? It's my boy. How you doing, Pop? You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife. I know, Pop. I'm working on it. Tony! Pracuje na tom, proto mají otevřený bordel, že jo? Woman, you know, strong, Firenze. She's good. Fine. Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy. Tak, máme novýho zaměstnavatele. Takže... The fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumbra does this every time. There she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money. Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you? Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble. Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think. Maria. Se kterou se setkáme v GTA San Andreas později. Když ono San Andreas se odehrává předtím, takže že vlastně ten... Ta story je obrácen, ale... Tady u toho univerze je fakt pěkný, jak se ty postavy mezi těmi jednotlivými dílmi potkávají nebo prolínají, nebo jsou aspoň zmíněny. Ono třeba to Vice City, že jo, tam ty postavy asi nějak... Tam se ono zmiňovali, myslím, ale... Já myslím, že po někdo střílí, ale to jen déšť. A je ten Chico. I'm Mira, it's my favorite lady. You're looking for some fun? A little, some spank? Hey Chico. Nah, just the usual. Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys. See you around. Gracias. And enjoy. That's good stuff. Tak, jdeme dál. Je tohle mise nějak těžká, nebo ne? Tady myslím, že by to taky mělo pohodu. Jako zatím... Zatím si není na co stěžovat, ale koukám, že už po mě střílí ty triády. Začíná z toho tady být nebezpečná čtvrť. Ještě, že jsem udělal ty sanitkový mise, protože ty se pak dělají hodně těžce, když prostě už máte proti sobě třeba ty triády nebo nedej bože mafiány. To pak v téhle čtvrtě už sanitkový mise nelze udělat. Tak, jak to tady funguje? Já tady vyhodím. Nějak si to připravím na vodě, ne? Nebo... Jeho tady je lepší couvat asi pak. Myslím. Uvidíme. No, každopádně, když si chvilku počkáme, tohle nejde nějak skipnout. Hmm.
to all units. This is narcotic grade of any kind. Yeah. Teď nějak chytře na to. Já to vzmu dozadu. Les, ty králo. Kde je tam Maria, ty vole? Tudy to takhle uběru, ne? Jo, počkej, tak má tady pletivo. Hm? To nebylo úplně chytrý. Ty králo, no, tak... Takhle se to asi dělat nemá. Já už to nepamatuju, kurva. Dobrý, že tohle GTAčko aspoň znám, sice ho hrál v tom blbým páčkovači, ale aspoň to znám, že jo. Liberty City Stories, a vají si ty stories, to je totální peklo vlastně. Jo, tady to odvezu za den. Tady se dělal ten trik. No, že by ta limuzína musela jet nějak, tak jo. Bych je mohl natlačit dolů, ale radši nebudu riskovat. Dobrý, tohle už nedají. Tak, další easy peasy mise. You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you... Já to vedru už mi sere, ty jo. Kdybych věděl, že to nebude chytat zpětnou vazbu, tak si mě pustím zvuk hry na ty repráky, ty jo. Já mám sluchátka, v tom se potí uši jak prase. No nic, dám další misi pro Salvátora. Leave us alone for a minute. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob, works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him. Oh yeah. Sledovací mise. Nic těžkýho to nebude, podle mě. Tady je, myslím, dobrý to, že to neukazuje tu značku na té mapě, takže vy ho fakt musíte sledovat. A shutterboxy strčte do prdela. No, že chlupatý stále ještě furt jezdí. To je dobrý. Jaký rádio by nebylo. Mě počkej, ty vole, já musím úsek dál, ty jo. A když bych se tam motal, tak... Tak by mě objevili. Tak, teď už jenom asi počkat. Jsou to tam nějaký čas, nebo... Je největší peklo pak bude to sejmutí toho Salvátora, ne? Až bude na tom druhém ostrově, tak se sem pak jede zabít. On se nesmí dostat do té svývily a nejlepší ho zabít někde přímo tady v tom vchodu. No a tohle přes Tail Him. A on vůbec není vidět na tom radaru, to je jako hodně dobrý tohle. Protože v těch dalších hrách to většinou zlehčovalo, takže už tu značku vidíte, ne? Na mapě. Tady ne. Plus je ten slavný spůlkometr. Takže opatrně se jim přibližovat.
On stejně jde do těch přístavů, takže jako... bych mohl jít sebou na místo, ale problém je v tom, že my vodní nesmíme být moc daleko. Se brzo blíží mise, kdy budu muset určitě ručně mířit, to bude pak, jak budu sniperovat ty debily na té lodi. Were you followed? You know what goes on here is our little secret, Amir. No, I wasn't followed. You got my stuff? Here's your spank, Squealer. Now talk. Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Ferellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's become dangerous and paranoid. He expects everybody and everything. And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about? Zajímavě, že tady Catalina vypadá mladší, aspoň podle mě, než v té, než v San Andreas, přitom tohle se odehrává potom. Tak, blbé, pojď. Ty vole, to bylo těsný. Ještě mi tu nechal brokovnici, díky. Tak, co nám to tady říká? Jo, že má pro mě práci. Importní, exportní garáže, jo, to je... to je tato volovina, to jenom ukážu, pokud to neznáte. Tak semhle... můžete vozit ty auta, které jsou takhle napsané, jo, jako... to já dělat nebudu, protože... přijde mi jako zbytečnost, nebo jako můžete si to sem vozit jen tak mimo kameru, když bych se udělal. Už jsem to jednou dělal a odměna za to není žádná v podstatě. No a abych jel rovnou zase za to nemá. Štít mám, životy mám. Tak co řešit? Jedině si to ještě asi uložit, co? Oh, it's you. Tony ain't here. But he left one of his sugary love letters for you. We're at war. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment. Take those boys over and whack the Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too. To začalo rychle, kurva. Na tyhle blbě hlavně vůbec nepotřebuji. Mě stejně nebudu střílet, co, debilové? Počkej. Mně se že tady fakt není ten luk, ne, tyjo, on to... se musím odběhnout a... připíná tady targety, nebo to nepřipíná? Ano, to připíná zbraně, když není nic zaměřeno. A jo, ale, hele... asi se to dá přepínat, tyjo, ale je to taky divný. Oh,
Jako mě víc teda ten free look, jo, a to budu muset přežít i v San Andreas. Nicméně je to prostě nový zážitek, že jo. Takhle jsem to GTAčko ještě nikdy nehrál. Jo, co bude tady? Poslední pozici. A tak sík. Já mi to zrovna musí chlupatý, ne ty vole. Počkej. Tohle je špatný. Takže plán B. Tady vezmu ten perny, ale který tady vždycky je zaparkovaný. Tak. Skočím si pro štít a zdravíčko. A jasně, mohl bych si vzít zdraví tady, že jo? Vzhledem k tomu, že tam je zdraví i ve stále. A ještě navíc lepší auto než tenhle ten skurvený Perial. Se díky těm lékařským myslím neomezený běh, ty jo. To je dobré. Kurva, chlupatý. Dobrý, už se to vyplo. Jebečky, já se musím dostat dovnitř, aha. Já myslím, že to je šutý mise, kde se vyhazuje do vzduchu ta jich továrna, ale teďka stejně potřebuji teda nějaký to auto od tu dodávku. Já by tady nějaká musela jet, ty vole, jako. Tak naschvál, ne? Většinou jezdí v této zatáčce, ale zase GTA styl prostě ne, jako zrovna, když nějaký auto hledáte, tak tady nebude jezdit. Ty vidíte do prdele. To tady jako vážně teďka nebude jezdit žádná dodávka s rybou. Děláte si prdel ze mě. No konečně. Oni mají i tadyhle zaparkovanou. Aha. Jsem nějak nevěděl, že vlastně tady napevno daná ta lokace tý dodávky. No jo, teď se tady budu spavnit všude, ty jo. Ne, s tímhle jsou vtipný všechny GTAčka, jako to. Máte nějaký auto, vím? Tak se pak spavní všude. Good day for Law and Order as Police Chief Gary Schaefer was cleared of corruption charges in a controversial decision. Přepni to teď, pičovená ty vole s těma targetama, vidíte jak se to otočí ta postava a pak to prostě nezaměří. Jako proč to není ten free look, to fakt nechápu ty vole. Ta
hra vyšla na PlayStation 2, tyva, PlayStation, který má prostě dvě analogové páčky, miliardy tlačítek. A oni tam nejsou schopni prostě dát free look. To je neskutečně otravný prvek téhle hry. To je jediné, co mi tady asi bude fakt extrémně srát do konce hry. A no, jako bonusy to užiju pak ještě v GTAčku Vice City. Jo, telefonní mise, já vím, že tady jste, ale... Tadyhle ty skrytý telefonní mise asi dělat nebudu. Beautiful. Just beautiful. Alright, just the guy I need to talk to. Alright, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Ferrellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, alright? Takže sebrat auto, odvést ho do drtičky. Ježíš, to je tohle mise. Everyone loves Pogo. Idiot gamer called Pogo the best spring and simian game since bouncing bananas. Buy the game Pogo the Monkey today. Mix si tady mohu jít checkpoint. Ty tady bych to podstrelil, to neopakuju vlastně. A to nesafeu, já bohužel to na rychlej safe, co? Někteří čekají, ne ty vole. To je neskutečný. Čekaj to. The game Pogo the Monkey today. Right, Pogo? And coming soon, Pogo the Monkey Cricket. Čekaj, já to udělám. Já to uchčuju. Prostě někudy... Někudy jinudy to prostě vezmu. Dobrý. Ufarili ho na tři mají sílu. Jako viděli jste, jak jsem to dělal v té challenge, tak já to chci udělat jinak než v té challenge, že jo? Tady už po mě střílí ty ryby, nebo ty triády. Ale forili ho bratři někde. Čistý vzduch, tak to má být. Co vidíte, že řešení jsou spousty, že jako ty mise prostě můžete rozstřílet, můžete jim ujet. Kreativitě se moc meze nekladu na to, že to naskip to bude a musíte nějaký ty úkoly udělat tak, jak to hra chce, tak se jich řešení občas bývá sranda. No je to. Další easy peasy. Ty vole, ono to ještě neuznalo konec tím mysel. Tak to je jednoduchý. Já se schovám tady prostě. A je to. Je tak primitivní, ty vole. Kolik máme čas? Já bych možná ke konci zase udělal nějakou z těch telefonních misí. A ty nějak jako nemají vliv na ten progres té hry, že jo? Teď to přijde zbytečně jako dělat, ale stavím se v savehouse, doplním si munici do úziny. Vestu tam ještě asi nemám, co? Já ani teďka úplně si nejsem jistý, co tam vlastně mám, co tam nemám. Takže to obtíhnu. Já tu mám granáty a pistol. A jedno. Máme tu uzinu. Tak udělám ještě nějaký telefon, mise. Ne, příště už asi budeme tenhle ostrov opouštět. Ice cream, you scream, ježišmarja. Radši si to uložím.
nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on no, tady si můžu zase vzít, že to auto. V podstatě. Takový trik. Třeba tohle dítě to jedno. Musíme na tu těch garáží, ne? My jsme tady vlastně dvoje, jedni na tom ostrově a další na tom posledním. Já teďka úplně nevím, jestli ten mrv hupí je do tuhle těch garáží nebo do těch druhých, a to jedno, schovám se, když tak. Jak mluvit, když jsem tu káru nebyla. Rádio nic, jo, on to nemá rádio tohle, aha. Tak si pustíme melodii aspoň. Co tady dělá ten perennial? Jo, to byl nějaký blbý řidič, já už jsem se bál, že si to pamatovalo nějaký auto z minula. Což u tuhle těch her fakt nehrozí, jo, ty. GTAčka si pamatuju, velký hodnoty, oni to ještě rozstřílili, ty čuráci. Tohle je blbý, no vlastně, já už jsem nastavil ty triády, takže i ty telefonní mysli by mohly být už těžší teďko. Tak on to nemá tady. Nic takového dělat nebudu. Jo, target jde přepínat, super. Tak, mám auto. Teď se podívám, jestli se to dá odvést do této garáže. Když ne, tak si to schovám v té normální garáži a hodím to pak na ten třetí ostrov. Vidíte to, já to hraju jen tak zprdila na té konzole, stejně se to snažím hrát na 100%. Je prostě zvyk. Jak honíte achievementy, tak... Já myslím, že se to dává sem do těch garáží. Nebo počkat, sem se dává do určitě. V hlupí bude asi tam a to jednou uvidíme. Jo, je to sem, dobrý. Jako ono je vtipný, že do těch garáží vlastně odvozí ty úplně všechny auta, co se tady vyskytují. Půlku z nich sem, půlku z nich tam, jo. A snad i blbý perennial, ne, tam chtějí. No já to teďka kašlu. Já nesi další telefonní misi, ne. Já nevím, která je poslední, která je to, ale... Ryby už jsou na mě stejně nastraný, takže to je úplně jedno. Nebo triády, já jim říkám ryby, protože mají ty rybí dodávky, ale prostě rozumíme si. Chtělo by to vestu, ale uvidíme, co to za misie. Some
insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it, and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Poro's well in down. Ježíš, to je ten. Ten v podstatě Rampage. No tak to bude zajímavý, tě, v podání. To se bude mířit analogově, tuším. To bude skvělý. Jaký auto dávaj. Stelion tady jezdí fakt otřesně, to je auto úplně vlhovně. Já na tuhle misi jsem se asi měl vzít toho plnou vestu. Uvidíme. Prodám. Jen 25 triad, no jasně no, tady vlastně je to Rampage normálně, že jo. Jak si s tím? Jo, takhle. Já musím stát na místě. Ty vole, to máš nějakou akceleraci, ne ty vole, to si já té kozy, ne? Nekrávojná. Ty tam jich je. A ono to vymlče samozřejmě, ale dobrý. Na tom hřišti zůstanou, ne? Hele. Teď se na tom hřišti ještě nějak dostat. Když? Jo, ty blbci přijdou sem. Pojďte, vole. Tak ještě potřebuju 6. Ještě jeden tady. Tak. A ještě jeden, pojď. Tak nějaký auto rychle pryč z téhle čtvrti. Tady je to všechno jenom nebezpečné. Ty vole. Buzerant jeden. No, tak když už u toho jsem, tak asi jenom ještě tu poslední. Telefonní si tam, jestli už jenom poslední, nebo dvě tam ještě jsou, že ten časopis. Jak se zbíjají ty roztroušení časáky. No se to pak opakuje, pak asi můžete znovu dělat turismo a tak dále. A to už samozřejmě já nechci, takže... No a příště... Příště budeme opouštět ten ostrov na 100%. Pokud se u nějaký mise nezaseknu, tak zatím je to docela na pohodu, ne? Sám jsem překvapený, ale tak ono, říkám, zatím to po mně nechtělo nic složitýho. Proč tam jsou furt ty alarmy skurvení?
Radši si to vložím tady. Kdyby náhodou. Jo, to jsou ty časáky. Potřebuji tu dodávku. Otázka, jestli je výhodnější je sbírat všechny, nebo radši třeba jet rychlejc, tím už nějaký minu. A zatím by ten čas ubejvá, tím bych měl asi trošku přidat. Přesně ono. Minout, nebo... No, asi radši minout. Vracet se rozhodně nebudu. Ty vole, jak jsou ty auta schválně zaparkovaný, prostě uprostřed křižovatky. Tohle normálně ty NPCčka nedělají. Jaká je, ale to je pičo, jo. Nevynechám, dobrý. Musím to rozfofrovat. Kam až to vede zase, ty vole? Jo, to je, jo, už je do toho přístavu vlastně. Vezem. Tady jednoznačně kult. Dávka je pěkně rozmrdána, takže dává bacha. A to byla asi poslední telefonní mise. Tam, když tak dám ten save, když by se opakovalo turismu, tak... No tak asi bych to ukončil. Asi akorát. Já jsem říkal, že ty hodinové epizody budou tak OK. Možná bych mohl dávat víc, ale ono zase je to uploadovaný rychle a i to YouTube rychle zpracuje, takže bych to mohl vydat brzo tenhle díl. Jo, to tam si zaparkoval se kruda. Fanoušci, poječka, už celý přesou na nový vydání.
Je, jak už tady čekají, ty vole. Hele. Na radaru už telefonní místa nejsou, takže to, to byla poslední opravdu. Dobrý. No, hele, já to vidím tak. Že asi by to mohlo být pro dnešek všechno. Já asi to zase skočím safe-out, no a příště pokračujeme asi těma těžšíma misema a asi se přesuneme na konci příští epizody už na další ostrov. Protože teď už si uděláme jenom to, že vyhodíme do vzduchu tu továrnu a posereme si to u salvátora. Tak se mějte a příště zase čau.